O letošních prázdninách jsme s kamerou vlastně navštívili tábory 3. Nacházejí se poblíž říčky za Budkovicemi u jihomoravských Ivančic. Všechny 3 spolu sousedí a tak mají některé aktivity společné. Co vše se muselo připravit o posledním červnovém víkendu? Tyto tábory pořádáme letos už po 7. a každý rok začátkem prázdnin navážíme spolu s vedoucími táborový materiál a po 3 dny stavíme tábor, aby potom mohli přijet děti. Stavbu tábora provádí vedoucí, je to možnost, abychom se na několik dní viděli společně, vedoucí všech táborů, všech vlastně 12 táborů, a abychom spolu něco pracovali, poseděli také večer u ohně a prožili také společně mši svatou. Letní tábory pro mládež k prázdninám neodmyslitelně patří. Mají nejrůznější provozovatele, ale ty pro děti nejzábavnější a snad i nejkvalitnější jsou zpravidla organizovány hrstkou nadšenců. Středověké i indiánské stany si vedoucí i děti ze Salesiánského střediska mládeže ve Zlíně zhotovují během roku sami. Ráno se po budíčku scházejí děti ze 3 táborů, aby se účastnili táborové mše. Oblečení odpovídá duchu jejich tábora. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pán s vámi. Začínáme další den, táborový den, a chceme ho prožít v tom dnešním svátku. Dnes je Panny Marie Karmelské. Uctíváme Pannu Marii pod mnoha tituly a pod tímto titulem si uvědomujeme, že Maria nás vede k modlitbě. K setkání s Kristem tímto způsobem, skrze modlitbu. Lásky se otvírá, Mária s tebou, Mária, království lásky se otvírá. Ale vraťme se opět do základního tábora středověkých rytířů. Ve stanech, ve kterých hoši bydlí, musí být vše na svém místě. V tuto chvíli jsou již dopolední práce v plném běhu. Práce na táboře tu máme různě rozdělené. Je to jednak voda, dřevo a kuchyň, a to se střídá, každý den má jedna družinka něco. A ještě tady máme takové tresty, že kdo se proti něčemu proviní, jako chováním nebo něčím, tak tady vymyslel jeden vedoucí kostku. A to je kostka štěstí, on to nazývá, ale to je spíš takové tresty tam jsou. Tábor je pro kluky od 4. do 9. třídy a chodívají sem vlastně kluci, kteří jednak chodí ve Zlíně do oratoře, do středověkého kroužku. Kromě toho jejich kamarádi třeba ze základních škol a známí. Cílem je naučit se trošku nějakému rytířskému chování, to znamená čestnosti, pomoci slabšímu, a doufáme, že třeba tyto hodnoty jim nezůstanou jenom tady na táboře, ale že je využijí později v životě. Táborová hra vlastně vychází částečně z historických podkladů a částečně je to vlastně fantazie, je to inspirované různýma fantasy knížkama, třeba od Tolkiena a podobně. A v podstatě na tomto táboře probíhá vlastně výcvik nových rytířů, kteří budou válčit s okolními barbarskými kmeny. Jsou vedení čtveřicí bývalých římských legionářů, kteří vlastně provádí výcvik a vlastně vedou kluky až k nějakému tomu závěrečnému vyvrcholení. Už jsem tady po 3. a jedna z mých nejlepších her je vlastně šerm, jelikož rád šermuji a vlastně všechny hry, které
obsahují šerm, mě hodně baví. Den se pomalu chýlí ke konci a tak se rytíři scházejí k večernímu nástupu. Vezmeme na sebe a největší je naše síla, když kráčíme pospolu s přáteli. Vždy každý večer zasedneme u stolu. Na druhém místě počtem 10 620 se umístili jednorožci, modrá stuha, takže připravíme večeři a sejdeme se za hodinku, za půl u večeře v hlavním stanu, takže rozchod. Po večeři u krbu ve sněmovním stanu ještě následuje živá zábava. Hoši si vyprávějí o svých zážitcích a zkušenostech a těší se na to, co bude zítra. Máš v oči hvězdy